Zdar pánové, moje jméno je Ziggy, vítám vás u dalšího dílu série Kingdom Come Deliverance 2. Posledně jsme tady našli konečně, jsme tady vlastně cvičili tady ty bojové umění, snažili jsme se získat nějaké informace o tom podnikovi, to se nám snad ještě podaří, ale nejdříve bych udělal jednu věc. Vůči tomu jakoby z minulých dílů, to jsem měl vždycky na sobě helmu, ale zjistil jsem, že potom, co jsem natáčel, že ta helma není úplně jako po delší době příjemná na hlavu a člověk, jaká už má z toho pak takovou trochu nepříjemnou bolest a nedá se na to video ani tak soustředit. Takže si myslím, že do příštích dílů už bych ji asi na hlavě neměl, což začne hned teď. Tady jsme teda skončili a kam teď teda dál? Tak se musíme vrátit do toho. Do toho města, kde jsme zjišťovali ty informace. Jo, mapu, ale jo. Tady pak máme co? Jo, vlastně toho mlynáře, ale to ne. My jsme byli... Kde jsme ty informace zjišťovali v Semíně? Nebo to bylo v Troskovících? Tady jsem zkusím ty Troskovice, asi to nebylo tam. Jo, ono už je celkem pozdě, jo. Si to bude ještě vůbec otevřeno, jinak bychom šli asi spát. Slušní lidi jako ty. Tady je teda až... Octu neblbni! A proč? Proč jako zavřeno, tak tam ani nesmím? Tak moment. Teď vlastně, kde my máme to místo k toho s tím kovářem, kde se můžeme jít spát. To bylo kde? Počkej, tady máme prsní kolo dole. Ne, ale to je jiný, to vím, to není vám. To musíme jinam. To je jinde, ale teď zapomínám kde. Jo, to je tohle, ne. To taky ne. Podle mě to nebylo. Čekaj, tady, jo, v tom Tachově. Už vím. Jo. Tak. A my jsme spali někde tady, ne? Jo. Tak. Máme tady 8. Tak, dáme někde, jo, to trhlo, viď. Ty kraso, co to je? Kraso, co to všechno máme? To jsem ani nevěděl. Si můžeme si nějaký jiný štít, ne? To se máme asi tenhle. Uši, tak pro ně nemusíme schánět, nějaký šipky. Nenávidím zametání. No, ty rukavice, to by se nebylo špatný, ten zbytek tam necháme, jenom na to kouknem. Já takhle buď a nebo, tak si teď meč a dáme si tady ten štít. Měli jsme, jo, ještě ty rukavice, ty mají, jo, ty nemají takovou sílu. To je spíš jako, jo, to není tak do boje. Nevadí. Dal bych si něco menšího. Teď už tam jdu. Kde se dá vlastně najít tady někde? Nevím.
Jo, tady jídlo. Tak, dobrý. Ještě dáme něco ořechovi. Kde je? Hele, nech tu vodu. Tady. Vem si. Dokáže sníst to, co už je špatný. Ještě nějaký celý, jo, ty jsi vlastně trošku zrodní, nevíš. Ne, vlastně přepli komilem. Zpátky. Tak jdeme dál zatím. Ne, počkej, jestli nám neopraví něco Pro co jsi přišel, příteli? pro opravy. Můžeš mi opravit pár věcí? Jo, umí to. A máme to doufám dost peněz. Tak klopouk, ten víme, že byl. Ten Haumberg by nám dopravil. Ještě něco? Ty myšky, no když už. Kolik se jejde, to je moc. Aha, to stojí hodně. Tykrát se mi dopravíme ani tu helmu, ty. To chce tolik? My bychom Byl bych možná řeč, ukecali. Ano, poslouchám. No konečně, rozumná částka. Skvěle, jsem ti kdykoliv k službám, přítel. Dost peněz to, ale aspoň něco. Si to necháme opravit, ta helma se nám hodí. Počkej, můžu mě něco prodat? Já mám tady vlastně navíc. Nějaký kápě, nějaký prošívanice, to by mohl koupit, ne? Ještě jednou. Podívám se na zboží. Tak. Prodat. No, naší to Hitman zase můžeme nechat. Ale... To byly věci, co jsem dále teď. Jsem tam měl, to asi No, píš co? nějaký, to jsem ve městě jako. Asi někde jinde, to já to nekupuje. Jo, to je ten postažní. To počkej, no to je tam, kde je. Vlastně tady se o něm dá, jestli snad něco zjistit. Zkusíme to ještě jednou. Rád tě vidí. Opláchnem. Musíme ještě tu ženskou, sice proti, no ale třeba ještě něco ví. Jenom kde je? Ne? Kde máte tu paní? To není ona. A tady. Zdravím. Potřebuješ něco? Rád bych se zeptal na toho poustevníka z Apoleny. No tak se ptej. Počkej, přízrak, to je to. Jak se Co tam je vlastně dostane? za ten poustevník? To nikdo neví. Už před lety se usadil ve skalách. Lidi od něj brali různý hojivý masti nebo k němu zašli pro radu. A co má teda společného s tím přízrakem? No co? Poslední dobou byl na smrt nemocnej, jenom ležel. A najednou se uzdravil. Z ničeho nic. A od té doby je jak vyměněnej. Každýho, kdo za ním přijde, hned vyhodí. Říkám ti, že určitě upsal duši ďáblu, aby ho uzdravil. A ten ďábel tady teď obchází a hledá další nepozorný duše. Jak se dostanu za poustevníkem? Chlapče, ty si koleduješ. Ale dobře, když jinak nedáš. Půjdeš Apolenou po cestě pod skalama, až dojdeš na místo, kde cestu kříží malej potůček. A odsaď se už dáš jenom vlevo nahoru, hezky po pěšině, do skal. Odkud přišli ty divný mniši? Těžko říct odkud, ale přijeli na dobře živených koních. Mniši a na koní? To je sakra divný.
No, řezník Vaška říkal, že byli od biskupa, skrz ten ďábelský přízrak. Zkrátka inkvizice. Co víš o tom přízraku? Šafařík, ten pasáček. Tuhle v noci přiběh do vsi celej vyděšenej, že prej viděl v Apoleně pekelnýho jezdce. A hned příští noc se přízrak objevil ve skalách pod cestou na Tachov. Je tam takovej kamenej smírčí kříž a ten byl druhej den nakřivo. Musej v tom bejt nějaký pekelný čáry. Jo, tak tam se U máme toho kříže podívat. ho viděl Aspoň, taky že tak. ten pasáček, nebo někdo jiný? Viděla ho lékárníkova žena Gerta. Zeptej se jí sám. Je z toho doteď celá hyn. Chudák ženská. Kde najdu toho pasáčka? Šafařík má ovčárnu na louce za Troskovickým hřbitovem, přímo nad tím velkým rozcestím u Apoleny. Mám docela Přeju hlad. ti pěkný den. No. Dobrý den. Počkej, dobrý. Ještě Ukaž mi se zboží. nakopíme. Co můžeme kopit? Hovězí, janičí, dáme koře, to se kopíme. Jo, počkej, my jsme teď úplně... Máme někde peníze? Máme peníze? Co máme peníze? Jo, teď nic nemám. To asi těžké něco koupím. Ale nějaký jídlo mám, ne? Jo, něco jo. Tohle už ne. No co necháme pro ořech? No, máme to velkou leště, toho sušenýho. No. Tak, teď máme... Jo, počkej. Proč mi tady svítí to D? Je tady. Velmoc vesniče. No co už jsem udělal? Ještě na F. Jo, co? Počkej, B, G... Jo, tady. Kámo, fakt ta kočka jede? Já tady Gerta. Pán s tebou. Jsi sebou. Rád bych se tě na něco zeptal. Ne, já už o tom nechci mluvit. Běž prosím pryč. Počkej. Máš se čeho bát? Za peníze, no, že ani nemám. Má z grošů fakt nemám. Když si pozor, Gerto, a vyděsí to nemá smysl, zkusíme Jen to. klid, Gerto. Nemáš se čeho bát. Společně tý záhadě přijdem na kloup. Vážně? Takže se mi nevysměješ jako v ostatní? Já ti věřím, A- že jsi něco vážně viděla. Jen by mě zajímalo, co to vlastně bylo. No tak, co chceš slyšet? V klidu, Gerto. Zamysli se a řekni mi, jak to bylo s tím zjevením. Bylo to předevčírem. Sbírala jsem nad skalama kořen proskurníků. Roste u toho smírčího kříže, blízko velkého uschlého stromu, kousek od cesty na Tachov. Domů jsem se vracela už za tmy. Když jsem najednou zjistila, že nemám svůj nůž. Takže se zvrátila k tomu křížku? Bože, vyskočil přede mnou přímo ze země. Byl celý v černým, skřípal zubama. Začala jsem křičet. Něco se tam ve tmě zalesklo, cinklo a já na nic jsem nečekala a utekla. A to je vše? V jednu chvíli jsem se ohlídla a v dálce viděla, jak přes pole uhání temnej stín. Jel tryskem jako ďábel a hnal si to rovnou k Apoleně. Co je to za místo, kde jsi viděla ten přízrak? Je to smírčí kříž. Připomíná smrt nevinnýho. Říká se, že před lety se tam z nešťastný lásky zabil mladý kluk. Skočil ze skály. Druhý den potom, co jsi viděla ten přízrak, byl ten kříž nakřivo? Jo, nakřivo. Každej tady to viděl. Já tam ale nešla. Nemůžu. Neboj se, Gerto. Nikdo už se ti vysmívat nebude. Zjistím, o co šlo a co jsi tam opravdu viděl. Co si myslíš, že se stalo? Ale si řeknu, že zatím To nevím ještě a zjistím to. Ty se bát nemusíš. Všechno se brzy vysvětlí.
Díky. Při všech svatých. Děkuju. Jen mě prosím přijď říct, jak to dopadlo. Škodnej na tom určitě nebudeš. Dobrá, neboj. Máme jedno, co chceme ještě zjistit. Je tu jsou dál. Promluv se svědkem, šafaříkem a rozkomí ten křížek. Jo, ale tak si půjdeme s ním ještě pokecat. Jo, tam můžeme v té Aplani cestovat. Fajn. A chvilka. No, nemám zrovna napitý lidi v oblibě, ale risknu to. Zdravím, dobrý člověče. Nezastavíš se na chvilku, popovídáme si. Pěkný den. Co mi povíš? Uvidíš, nebudeš litovat. Neměl bys Sváně. pár grošíků na Jo, to almužnu? bych moc... No, nebudu ti Bohužel. lhát. Utratím je v hospodě. 100 bych mu dal. Kdybych je měl, tak mu dám 100, no tak to dá nějakou. Pověz mi něco o sobě. Když uznám, že jsi rovnej chlap, možná ti něco i dám. Býval jsem obchodník s látkama. No v kraji bys nepotkal krejčího, který by ode mě nebral. Nejvyšší jakost a nejnižší ceny. A co se stalo? Zlá doba, chlapče. A zlí lidi. Několikrát mi vykradli vůz, až nakonec odjeli s ním. 2krát mi drželi kudlu pod krkem, dokud jsem nevysypal měšec. Tak jsem zbyl sám. Bez živnosti a bez peněz. To mě mrzí. Ale není to tak špatný. Občas potkám někoho, kdo opustí grošík a já mám vystaráno na pěkný večer. Tvoje upřímnost se mi líbí. Třeba tu pár grošů najdu. Taky nemáš ani na chleba, co? Tak to si můžem jako 2 žebráci leda podat ruce. Dobře, snad se tak moc nestalo. Jo, kdybych na tebe vybapnul s kudlou, no, to by bylo něco jinýho. Nic, vezlim, no. Já bych taky rád, no jenže teď nic nemám a nejde. Ještě musím pak najít nějakého kryčího nebo někoho, kde ty věci, co mám navíc prodám, no. Tak. To neumím líst. A tak. Zdravím tě, co potřebuješ? Prej si viděl nějaký ďábelský přízrak. Je to pravda? Posílá tě rychtář? Nebo starý kroupa? Ne. Chci jít do Apoleny za poustevníkem Ambrožem. Říká se, že má s tím přízrakem něco společného. Chci vědět, co jsi tenkrát viděl. Proč to chceš vědět? Na to se vyser. To smrdí peklem a sírou. Ukázal to chlastem, ty jsi hoří v pekle. Výjimek na přízraky, no tak chytrý ještě nejsem. Akorát ale zkusíme třeba ukecat, to jako vršné Chceš jazyk. se snad škvařit v pekle? Dusit se sírou? Já ale nic neudělal. Málo se staráš o svoji nesmrtelnou duši. No, to nevím. Ale tuhle jsem panu faráři nes jehně až do újezda. On mi to rychtář sice přikázal, ale velebnej pán mi za to dal svatý přijímání. O svou duši žádnej strach nemám, tak mě nemusíš strašit peklem. Jak je to s tím ďábelským přízrakem? Prej si něco viděl? Dej mi pokoj. Nedal by si zhled pálenky? Nebo radši 2? Jestli je dobrá, tak se zlobit nebudu. Ukáž. Jenže u sebe nic nemám. Tak Tak co jako mám nabízíš, se když kecat. nemáš? Už jsem se těšil. Čic. Na brzkou shledanou, příteli. Jsem si teda pomohl, no. Peníze nemám. Ale když seženu pálenku, tak to půjde, ale já potřebuji vědět, co mám v tom inventáři. Jak jo, mám tu to mám na sobě, jaký rukavic, jenom rukavice, toto moc nemám. Nějaký pohár a tak, no, tak jako aspoň něco bych snad z toho získal, no. Když najdu nějaké kožešníka nebo něco. Ale to tady je. Řezník, sušerna, krejčí. No tak snad ten krejčí. Uvidíme. Počkej, kde je ten
kryčí. Kudy? Jo, to musím dozor, obrácím. A jdeme se jako host. Co chceš? Dělej, nemám na to celý den. Co máš na prodej? Tak, já si prodám ti aspoň něco. Jo. Hředí ne, zaspaně hřeben, už. A pohárek si vezmi za 12, aspoň něco. Ještě tě Pojďme si zkusíme promluvit ukecat. o ceně. Dobře, proč ne? Kolik bych z tebe získal? Třeba... Opa? Že seš to ty? To zní opravdu zajímavě. Když ještě trochu ubereš, budu spokojený. Tak dáme... No, konečně rozumná částka. Díky. Je ty. Tak. Tak, si ženeme tu pálenku. Kde je hospoda, už víme. Počkej, to můžeme si tudy. Co bys rád? Nakoupit. Podívám se na zboží. A máte tu pálenku? Ty krásný to tu nemají. Počkej, napsi něco jak pálenka, ne? Zkusíme. Kolik stojí 1,8, to by šlo. Díky. A Tak, kde byl ten chlápek? Jo, tady. Tady cestuju dokola. Tak, to bylo tudy. Jak je to s tím Dej mi Nedal by si... Jenže u sebe nic nemám. Tak co nabízíš, pálenka, ne? Kámo, Tak se zatím... já mám... To není pálenka? Já myslím, že jo. A teď tu pálenku tady mám, tak proč mele, že ne? Ale teď tady mám pálenku, v jídle, mám tady pálenku. Tak proč povídá, že žádnou nemá, když ji má? Co to je za blbost? Ještě Jak jednou. je to... Dej mi Nebo máme peníze, ne? Tak ho zkusíme uplatit. Hele chlape, klidně ti dám pár grošů, ale už to hlavně vysyp. Tady máš. Co jsi to chtěl vědět? Tak dobrý. Co přesně jsi viděl tuhle v noci na rozcestí? Ďábelský zjevení. Černý jezdec na vraným koni letěl do Apoleny. Žhnuli mu v oči a ten jeho kůň byl černý jako uhel. Na křižovatce se párkrát otočil a potom šup do skal. Určitě za poustevníkem. To je vážně divný. Otočil se. Ďábel, který nezná cestu? Mluvím pravdu. Gerta od apatikáře ho viděla taky. Naslyšel. Poustevník přece lidem pomáhá, ne? No, jo, ale teď se říká, že na smrtelný posteli upsal duši ďáblu. To byl ten jezdec. Jezdec. Proč? Proč by se stařík upsal ďáblovi a dál živořil v chatrči, co? Kdo ví, co tam ve skalách dělá? Jistě nějaký ďábelský kejkle. Měj se. Tak aspoň to zjistíme teda. Takže teď kudy? Jo, tady je... No počkej, ale... To ještě zeptej se lidí a tady je prozkoumej ten křížek. Jo, takže nejdřív koukneme ten kříž, co se tam dělo. Počkej. Kde ten road?
můžeš. No, ten chlapek mluví. Kde by byl? Stačí trocha rulíku v jídle pro manžela a můžete být zase v bezpečí. Počkej, že tam máme Ečko, jo? Ečko, jo. Ečko, tak jenom. Jedem! Staří bohové. Jak se jmenoval? No... Já! Počkej. Postav. To někde je? Navrčí, dobře, tak moment. Se radši ozbrojím. Koho vidíš? V ořechu, tady, hledej. Ne, chci tohle. Smírčí kříž. Připomínka nešťastné smrti toho mladíka. Ale spíš mě zajímá, jaký tajemství skrývá teď. Ne, kámo, to nechci. Já to nemusím kopat. Nůž. Nejdřív musím sehnat rýč. Mám něco aspoň na tom koni. Jo, aha, tady mám všechny věci. Ale teď já jsem měl lopatu. Jo, on říká Rýč. Ty krásu, to mám věcí, to o tom ani nevím. Je, ty krásu, já to můžu prodat. A já se tady patlám jak blbej. Ale já jsem měl. On říká Rýč. Počká, sekeru, kušidla. Tak mě to tam nepustí, jo? Nemám rýč. Tak seženeme rýč a pak se sem hnedka vrátíme. Heja, jedem! Tak. Zase vrčí, jak koho to vidí? To mě zajímalo. Tak jdem na to. Něco tam překáží? Asi kůň. Tak, kde to bylo? No tady. Čerstvá hlína. Někdo tady nedávno... Jo, vlk je tady. Aha, vlci jsou tady. Pozor, 2 sekundy. Pěkně. Ještě tady. No, počkej, ať se ořekl, to teda. Dobrá práce.
Tak, co tam je? A dokud se prodá. Aha, dekret. Kronika, dopis, nějaký money. Řádový plášť, jo. No taplářský zrovna moc nechci jít. Peníze ani knihy si nevzal. Zloděj to teda nebyl. Musel si přijít pro něco jiného. Ty věci. Tady to. Ten dekret, ta kronika. To se nebude nic důležitýho. To je spíš ten dopis, si může pomoct. Počkej, jak co máme teď teda? Počkej. Tady. Dobré, dáme. Počkej, četli jsme ten dopis. Ještě je tam ta mapa, to znamená, že by nám něco řekla. Je to asi nějaký poklad. Počkej, kdo by mohl něco vědět? Teď asi se půjdeme vyspat, než půjdeme ještě něco řešit. Jedem! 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 Rychle! Rychle! Jsem si mohl myslet a myslel, že se mi to podaří opatrně projet. Já doufám, že jsem někam nezaploudil. A je, to není dobrý. Je tady nějaký kuman. To jsou to zase 3, jo? No, tervehdys volna beleytynyt orrotat. Nem kellett volna felvasztod minket, te pöcs! Túrót a pofádba, te rohadék! Dobře, se nemůžu nikam chejbat. Kde zase stojím, jestli ani nehnu? No, výborně, už je to tu zas. Já ani nevím kdo. Jo, někdo za mnou, pohoda, že jo? To čekáš ty? Hodnej vořech. Ukaž. Kde? Já nevidím. Je tamhle. Kde? Tady? Kde byl? Aha, tady kostra. Klíč. Vořechu! Vořechu, tady, hledej.
Máme klíče, kam ho použít. Či tady nějaká... Dá se tam dostat? Skočí to? Ne. Kůň? Co tu dělá takhle v lese? Měl bych se na něj podívat zblízka. Řekl, kudy jsem došel? No ale kudy? Tady není kde vstup? Počkej, chci zkusit. Nic. Vypadá, tady to nejde. Nebo nevím, když půjdu tudy. Tady, že by to přelez? Výborně. Krásný vraník. Černý jak uhel. Pasáček nelhal. Ale žádnou síru z tebe necítím. Jseš prostě obyčejnej kůl. Někdo za poustevníkem opravdu přijel. Ďábel to ale nebyl. Pojď sem! K čemu máme ten klíč? Pocať? Aha. Odvar. Peníze, super. Tak fajn. Že už něco víme. A co teda teď dál? Jo, dojít k němu. Víme, že jinak je to jinak, než to bylo. Ale co teda máme udělat? Provoz je zničený, ale když víme, jako je pravda, tak máme to říct jako lidem, nebo? Zajedeme zatím do té ještě vesnice. Jak vyšel? Pán s tebou. S tebou? Aha, prostě... Podívám se na... Ale já se na to nezvyknu, jsem vždycky klikal escape. Nějaké maso určitě. Nějaké pivo, za kolik mám za to dát? Jo, na 39, klidně. Co je? Já nakoupil, nemůžu jít neřekla, se divím. Tak. Řechu, když tady jde. To jsem těžký. Můžeme tam dát nějaký ty šipky, které potřebujeme. Tak. A tady seš. Vořechu, na! Jen si dej. Já počkej, já s ní mluvit, tohle nejde. Máš nějakou jinkou, či jinou šinkičku? O co ti jde, hovado? Sedlákovu. No tak asi zkusíme k němu. Musíme k němu dojít, když už víme, jak to bylo. Třeba jako s ním dokážeme nějak mluvit.
Rychle! Jede! Jestli jsou jen dva, tak to zrisknu, jo? No, jenže tohle má hodně silný to. Ukaž se! Dobrý. Rozjebu. Co jsi říkal? Dostal jsem ji. Po piči. Dobře, se nám povedlo teda. Jsem nečekal, děkuji ti moc krávořechu. Tak, dáme něco na koni rozhodně. Ne, on už je plnej. Ale počkej, já nechci vyhodit ty cenné věci. Ty kápy zase jako to není až tak. Ale nějaký ty podbíjený ruce a tak, to si můžeme když taky oblíct. No co se dá dělat? Musím ráhol něco pryč, jo? Musíme to pak prodat. Máme moc. Teď už je to v pohodě. No ale z toho vyhodíme, co se dá dělat, ale něco jsme přece získali, to jsem rád. A teď kudy k tomu, jo, tady furt po tomhle. Rychle! Rychle! Jedem! Teda ten půstovník je. Tady nemáš co dělat, chlape.
Podle všeho, co jsem se dověděl, jsi docela podezřelej. Jak to myslíš? Ve vesnici se o tobě hodně mluví. Prej si uzavřel smlouvu s ďáblem a přivoláš přízraky z pekel. No, babské tlachy. Co je mi po takových nesmyslech? A co když to nejsou nesmysly? Samozřejmě, že jsou. Ten přízrak viděli v noci u smírčího kříže. Povídačky. Byl jsem se tam podívat a opravdu je nakřivo. Jenom ten satanáš nepoužil čáry, ale lopatu. Pod křížem byla skrýž. A ten, kdo ji tehdy v noci vykopal, už neměl čas vrátit kříž pořádně na místo. U všech svatých. No tak tam někdo kopal. A co je mi do toho? V té skrýši byl úplně nový plášť řádu křižovníků. Je jasný, že ten, kdo tu skrýš vykopal, si ho tam schoval. Možná, aby zakryl stopy toho, kdo je a co chystá. Pořád nevím, co po mně chceš. Co já mám s nějakým pláštěm? Ten, kdo vybral tu skrýš, určitě nebyl náhodný zloděj. Protože tam nechal nedotčený měšec. Tak si ty groše nech, chlapče. A už mě neotravuj. Nic s tím nemám. Našel jsem dost zajímavý řádový listiny. Nevím, o čem mluvíš. Já bych řekl, že jo, Ambroži. Podle jedný z nich, kdy se jmenovali senešalem rytířského řádu křižovníků. Nebo mi chceš říct, že to byl úplně jiný Ambrož? Já ti nic vymlouvat nebudu. O žádných listinách nic nevím. Tudle v noci viděl pasáček vjet do Apoleny černýho jezdce. Myslel, že to byl přízrak. Jenže já si myslím, že přízrak by cestu do Apoleny dobře znal a netočil by se na křižovatce jako čamrda. Proč mi to vykládáš? Protože jsem tady v lese pod skalama našel v ohradě ustájenýho vraníka. Dobře živenej, zdravej kůň, černej jako úhel. Ten, kdo na něm přijel, rozhodně nebyl přízrak. Ani ďábel. Proč mi to všechno vykládáš? Pane bože, už se mi nesmysly přestaň. A dost. Je kolem tebe dost podezřelých událostí, za který bych tě mohl udat rychtářovi. Ale máš štěstí. Jde mi jenom o ten zlomený meč. Takže s pravdou ven. Je to všechno jinak. Ale nakonec možná mi můžeš pomoct. S čím bys chtěl pomoct, Ambroži? Já nejsem Ambrož. Ten už je pár dní po smrti. Jsem Konrád, rytíř řádu křižovníků. Říkáš, že Ambrož je mrtvej? Jak se to stalo? Byl to starý muž. Bohužel měl na kahánku, už když jsem ho našel. A ty jsi s jeho smrtí neměl nic společného? Samozřejmě, že ne. Ambrož byl můj přítel. Znal jsem ho 20 let. Byl to dobrý řádový bratr a vynikající učitel. A co děláš poustevníkovi chatrče? Dostal jsem se v Praze do závažného sporu. Ambrož byl jediný, kdo mi mohl pomoct. Proto jsem za ním přijel. Hádám, že ten přízračný jezdec, který děsil lidi po okolí, si byl ty. Nebyl to můj záměr, to mi věř. Ambrož byl členem vašeho řádu. Víc než to. Byl senešal. Druhým povelmistrem. Sloužil řádu dlouhá léta, než se dostal do sporu s pražskou kapitulou a svatou inkvizicí. Pak musel zmizet. Byl jsem jediný, kdo věděl, kde ho hledat. Ale přijel jsem pozdě. Už mi stihl říct jen své poslední přání. Té noci si vyděsil Gertu z Troskovic. Co jsi tam dělal? Ambrož měl pod křížem skrýž, ve které schovával svou minulost. Našel jsem v ní křižovnický listiny. Ale o ty Ambrožovi zjevně nešlo. Pro co tě teda poslal? Cítil, že má smrt na jazyku. Chtěl, abych mu pomohl vypořádat jeho záležitosti. A také ještě toužil naposledy sevřít v ruce svůj starý meč. Vyjel jsem pro něj do skrýše ještě tu noc. Ale když jsem se vrátil, Ambrož už byl mrtvý. Dal jsem mu tu čepel nahoru. Místo kříže. Takže meč je na Ambrožově hrobě. Řekneš mi, kde ho najdu?
Chceš rušit jeho klid? Chci jenom ten meč, nic víc. Jemu už k ničemu není. Dobře. Prozradím ti, kde leží, když místo mne splníš Ambrožovo poslední přání. Já sám to nedokážu. Dobře. Co mám udělat? Tak dobře poslouchej. Ve vsi žije stará vdova, Markéta. Odneseš jí tenhle křížek a řekneš přesně tohle. Markéto, Ambrož tě odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu po právu náleží. Markéto, Ambrož ti odpouští, ale jeho bratr musí dostat, co mu náleží. Přesně tak. Doufám, že bude vědět, o co jde. Bude, to se neboj. Předej jí křížek a já ti řeknu, kde najdeš ten meč. Benedicio Domini sit tecum. Tak, tady bychom teda ten díl ukončili, byl maličko delší. A teda děkuji vám, že jste se dívali na tento díl, doufám, že se vám líbil, pokud jo, určitě budu za každý like. Pokud chcete, můžete si určitě dát odběr, aby vám neuniklo žádné video, které vyjde na tomto kanálu. Já už se tedy pro tentokrát s váma loučím a u dalšího dílu zase. Čus.